Strana 8. Na druhým cvičením je další chytrý žlutý rámeček. Na jedné přímce můžeme vyznačit více úseček. Tak tomu úplně na první pohled nerozumím. Podívám se na video. Úsečky, které leží na jedné přímce. Tak pojďme na to. Přímka P. Na jedné přímce můžeme vyznačit více úseček. No tak ale jak? Body bod A, bod B, bod C. Na přímce P leží úsečky, které? Úsečka AB. No, to je jasný. Co dál? Úsečka AC. Aha. A ještě já tady vidím ještě tuhle Úsečka BC. Tak teď už mi je to jasnější. Na jedné přímce můžeme vyznačit více úseček. Takže ono by to na první pohled vypadalo, že je tady pouze úsečka AB a ještě úsečka BC, ale my musíme uvažovat i tuto vzdálenost mezi body A a C. Jo, takže fajn, jdeme na druhé cvičení. Rozhodněte, kolik úseček je vyznačeno na přímce. Správnou možnost označte křížkem. Tak za A. Tak já si je budu vypisovat. Tady je úsečka CD. Potom DE. To je podobné jako v, tom, v té ukázce. A ještě CE. Úsečka. Mhm. No, Počítám-li. Dobře, takže 3. Jedeme dál. Tady už jsou čtyři body. Takže jdeme vypisovat. Úsečka L je, dál je K a ještě KF. Ty jsou viditelné na první pohled. Ale když to vemu takhle přes bod, tak je tady ještě LK a od bodu je F. To bylo přes jeden bod. A teďka ještě přes dva body LF. Tak ta už se mi nahoru nevejde. A já si myslím, že jsem vybral všechny možnosti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, zaškrtávám. 6 úseček jsem našel. Pane, za C. 1, 2, 3, 4, 5 bodů. Tak, tak nejdřív si vypíši ty jednoduché úsečky, které jsou jasné lm co dál mhm, už to slyším mn tak no ano a kdo mi ještě napoví op tak to jsou ty sousední body a teďka přes jeden ln ln m o úsečka a N, P. To bylo přes jeden bod a teďka přes dva. L, P, ne, aby bylo přes tři. L, O, takhle. L, O a M, P. Uh, tech je. A nyní, jak jsem se přeřekl, L, P. Tak a je, vymenoval jsem všechny možné kombinace, které by tam mohly být. No, snad ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak a teď jsem, sám, teď jsem sám zvědav, jestli je to dobře. Řešení. Chuj, svítíme zeleně. No, tohle jsou zajímavé úlohy vyhledávání úseček na jedné přímce.